Zdravíme vás, vážení diváci a posluchači našeho podcastu Voku zvoní budík. Mm-hmm. Dneska to je speciální. Je to speciální, jsme tady s Kytkou, to znamená, už to předznamenává jistou zásadní událost. Počkej, vlastně my nesedíme v prodejně, to je taky. To je taky. Před 10 díly my jsme byli ve Sborné. Ano, moje základní školská matematika. No, ano, my jsme ti vydávali víc podcastů, pravda. Nejlepší, ale myslím si, že to tak zhruba vychází a teďka je další speciální díl. Ale kdo byl ve Sborné? My dva jsme tam byli. A my jsme? Aha. Já jsem Jakub Kos a ty jsi... Já jsem Vojtěch Šoula, kdybyste to nevěděli. Kdyby to náhodou nevěděli. Dneska je speciálním hostem tady Kytka, která nemá jméno, ale myslím si, že ho brzy Lesník Vítí, vymyslíme. Možná to se tak jako blíží. Nevím, myslím si, že máme navíc. Máme navíc, ale tohle je počin z Bůha. Co chceme říci je to, že dneska jsme osobní. Stejně jako ve Sborné, tak my se budeme výjimečně zajímat o naše životy vzájemné, co ano. Se tak děje u toho druhého, nějaký, já nevím, vztahy a zhruba rodina, tak, jak to děláte práce. Vy s vašimi přáteli. Ano. Prý se to tak dělá, takže my se tomu pokusíme přiblížit. Ovšem, nebojte se, nebudou to jenom naše jako tlachy, jako určitě se z toho dozvíte něco zásadního, co vám obohatí život. V to samozřejmě doufáme oba dva. Já jsem úplně horlivý informací, co se stalo v tom osobním životě. Nespal jsem na tenhle podcast, takže doufám, že mě obohatíš, co jsi měl třeba včera k obědu. To tě úplně sejme, jako to tě sejme. Dobře. Ale to tě sejme až po naší znělce. Po znělce, dobře. Takže tu slyšíte naposled, protože ano, potom vlastně začíná nová série a tam už tato znělka v takovéhle podobě nebude. Ten díl je tak strašně speciální. To je zásadní událost roku v podstatě. Voku zvoní budík. Politika. Gender. Kultura. Bizár. Voku zvoní budík. Teď jako tohle byl jako majstrštyk. Já vám to tam radši nedám, protože pokud by tohle někdo poslouchal ve sluchátkách, tak, jako třeba já při střihu a ty při střihu, tak jako končí. Dobře, mě by zajímalo, co se stalo ve tvém osobním životě. Takhle jako za poslední třeba týden. Neříkej nic, jako něco se pořádě, i když vlastně... Jako, když si to tak vezmeme. My jsme Čecháčci, tak já si pobrečem, musím investovat do notebooku, protože jinak by vlastně už ale ani nevycházel. Ale to jsem teďka měl, tuhle investici, není to příjemný. Jako prostě. Jo, jenže... To strhnutí na účtu prostě nevidím. Tak to, hele, to vlastně, já teď mám takovou jako strhávací jako máš období, teďka. Jako že už jo. Tu podstatnou část mi dávno strhli, máme novej foťák, takže jako to... Peníze už jako vlastně jsou na tomto jako menší zlo. Jo. Spíš jako je to takový jako měl jsem ten notebook rád. Já. A on vlastně zůstane jako vlastně stejný, jo. On vlastně stejný typ teda koupíš. Ne, já jsem jako zapřemýšlel a vydal jsem se jako ekologičtější cestou, že vlastně vyměním tomu jenom střeva, abych jako nemusel jako všechno. A to je ten repasovaný, nebo to je úplně zase něco jiného? No, to bych si koupil jako vlastně... To jsi koupil jako nějaký... Nové, jako třeba ze sekáče. Aha. Nebo třeba jako oblečení, když si takhle a tohle, koupíš. Že to prostě zašiješ tam tu díru. Jo, tak prostě vyndám ty střeva, co už tam nechci a dám tam nový. Je to úplně nová, jako nová oblast, jo, vlastně vůbec jsem se tak viděl. Což jako, tam poprvé, že by to někdo takhle dobrovolně dělal, takže jako, vyjde to levnějc, než koupě nového notebooku? Jo, to určitě. A hlavně to vyplatí. Hlavně, jak vlastně nevybíráš nový notebook, tak se tě, jako to pole zmenšuje, takže to ani nestojí takovýho času. Tak což to je, máme myslím, všichni rádi. To si myslím pozitivní. Právě. To znamená, ty jsi měl strhávací období. Já jsem taky měl opravdu to nepříjemná část života, kde ty nastřádané finance potom letí. Támhle antikvaria, támhle knihkupectví Luxor, hele, a tam to opravdu ty pálky jsou. Takže i když nebyly výprodeje, tak Voko taky kupovalo, ale za normální ceny. Ono zase na druhou stranu, teďka sedíme doma, vlastně do čeho můžeme investovat? Hele, když ne do sebe, tak do čeho? Plním knihovnu, jako, a jako co ti k tomu mám říct? Tyhle věci holce hodí, vlastně jako za co jiného je potřeba utrácet. Za jídlo, hele, za jídlo. A to jako to stačí. A tak to naštěstí ještě jsme živení. A to je krásný luxus. To je si myslím velkou výhodou u nás, že nás to nepostihlo třeba v prvním, druhém ročníku no, vysoké by, školy. To by jako teďka jsme seděli někde, bůh ví kde, k tomu se ještě taky dostaneme, a jedli bychom nějaký rohlíky za nějaký tukany. Korunu 50.
Jo, nebylo by to veselý, to musíme uznat. Takže to děkujeme samozřejmě velice. Tím nabádáme, seďte, prosím vás, lidé doma. Ano, to je hezký oslý můstek. Myslím, že se mi povedl, nebyl vůbec plánovaný, najednou se mi tam tak v té hlavě sešrotoval, říkám, ten je dobrý, takže my nabádáme. A je nám jedno, kde budete sedět, jestli v Praze, v Brně, v Jihlavě. Jako město je nám úplně jedno. Dům, byt, zahrada. Ale primárně v tom, kde máte trvalé bydliště, protože nesmíte opustit to, ano, okres. Pokud nebo dokonce ale obec, nebo jak to je. Já se v tom upřímně vůbec nevyznám. Je to s podivem, ale stránka Hit Radio Vysočina nebo Hit Radio přímo... Ti upřesnila tu informaci. Ano, ale za pomocí vtipu. Aha. Ale, a vtip zněl, teda ať se pobavím. Ten vtip... Úplně nejsem cílovka, takhle, takže ano, asi se nezasměju, ale... Ale ono to není zase tak blbý. Pokud budete běhat, tak dodržujte katastrální obec. Mm-hmm. Ale když se vezmete do ruky nákupní tašku, můžete běhat po celém okrese. Vtip to, myslím si, jakým provedením takhle. To bylo? Nějakým bublinkovým? Bylo to normálně jako vtip napsaný, ale bylo to líp sformulovaný. Mm-hmm. Já teď to jako tahal z toho. Dobře, ale informačně souhlasím, že to jo, vlastně docela, mi to ujasnilo, protože já jsem tady vlastně nevěděl, právě. Kam můžu, kam ne. Jako nevím už posledního roku. Když nemáš důvod tak a chceš třeba se jenom provětrat jasně. Nebo se psem, tak hezky po obci. Pokud potřebuješ nakoupit za doktorem, opravit auto, na finančák, do školy třeba konzultace, tak prosím v okrese, když to nejde jinak, tak vlastně i mimo ten okres. Dobře, takže to platí od 1. března, ano. To znamená prosíme dodržovat. Mně to přijde takový jako hezký vlastně, že na to první výročí. Já jsem si to říkal, že to taky docela zajímavý, takový symbolický jako, v podstatě. Asi to jako nedrželi. Do poslední to chvíle. To asi úplně ne, aby to bylo stejný den, ale já si bych věřím, to ocenil, že my dva, kdybychom tohle z toho rozhodovali, tak ano. To tak uděláme. Že pane i premiére, za ztráty 10 000 životů, aby prostě to bylo na ten den, takže děkujeme. To se vám podařilo. Udělali bychom to stejně. Udělali bychom to úplně stejně, jedna z mála věcí, co se skutečně zdařila. No ale tady je ten blok. Jaký na to máš vlastně názor? Na co konkrétně? Na to na sezení doma, jo? Že, jo, jako občas teďka na sociálních sítích potkávám názor, tohle už je neuvěřitelná šikana, jak nám můžou ubírat lidská práva. Jako já na tom mám pořád stejný názor, prostě chci, aby to odešlo a udělám pro to cokoliv, takže prostě budu sedět doma, budu si číst knihy, budu studovat na maturitu, kuličku si znova přečtu. Včera jsem to teda otevřel, moc mě nebavila, měl jsem asi úplně náladu na ní, takže si ji dám někdy jindy. No já jsem docela spokojen. Vlastně, mě to nevadí upřímně, někdo si stěžoval, že mu vadí ty zavřený okresy, je to jako docela jedno. Mně to vlastně trošku vadí, vadí ti to. Ale mě to vlastně vadí tím stylem, že kdyby ty lidi byli ukázněnější, kdyby to k tomu vůbec nedošlo. Tak to samozřejmě. Vlastně tohle to vůbec nebudu tady tu informaci. Ano, my jsme prostě jako doteď si vlastně žili docela hezky, v pohodě. Loni touhletou dobou, když jako přerovnám, tak vlastně všichni byli dobrovolně doma. Nikdo to neřešil, že nějaký omezování. A od té doby už vlastně byly ty restrikce, ale vlastně byly takový, jako byly zavřený kavárny a hospody a ski areály. Jako omezilo to ten život, ale pořád jsme měli ten čas od těch 5 do 9, dělejte si, co chcete. Teď už je to takový, lidé jako... šili roušky. Právě. Bylo to takový kouzelný. Bylo to spontánní, ano. Bylo to hezký, ceníme, na FAMu by ocenili. Nebylo to ani pokus o vtip, dálo se mi. Myslím, že místy, vtipné místy. To asi občas, ale tak nesnažili se právě. Úplně. Bylo to tak, že to vyplynulo. Bylo to spontánní. Bylo to hlavně spontánní a ano. Bohužel i dlouhodobé, ale což teďka, je ta negativní stránka. Teďka bohužel už je to takový, že vlastně už to je opravdu jako seďte prosím vás doma. Ale... No to není seďte prosím no, vás, seďte doma. Seďte doma. Takhle. Ale je to vlastně tak jako... Mně se to zdá tak jako hulvácky jako pojato, jo? Že se tady neskloňuje nic jako slovo teda ze strany vlády. Že vlastně a to bych... jsi nezvykl ještě. Ne, já doteď jsem byl takový jako zvyknutý, že všechno říkali docela aspoň trochu jasně. Teď je to takový aha. Jako musíte být v okrese a nesmíte tohle. Nikdo neřekne na plnou hubu, je to fakt v prdeli, vyhlašujeme karanténu. No samozřejmě, protože ne. Ta míra, co je vlastně teďka zavřena, když se vlastně člověk podívá do těch opatření, tak je to takový jako... Hele, já už se v tom skutečně vůbec neorientuju, jako poslední no, několik měsíců. To je další problém. Ale to jakoby dlouhodobě, takže jednak tím, že už jsem jako ztratil vlastně tu motivaci to sledovat každý den a být v obraze, protože prostě mi to k ničemu není, jsem pořád doma stejně,
Takže to je mi jedno, okresy, mě už to upřímně jako jedno. Já už to fakt neřeším. Vím, že hodně lidí to pobouřilo, co docud třeba s tím jako souzněli s těm opatřením a mě to nějak nepobouřilo. Já myslím, že každý už má to své, tu osobní, jako to svoje osobní dno. No můj nikdy nekončící flegmatismus se tam taky projevuje. Moje jako flexibilnost přizpůsobit se úplně všemu tam taky hraje velkou roli, takže já jsem skutečně v pohodě, ale tady ten blok má být o tom, co mi a vysoké školy. No my jsme nikomu neslíbili, my jsme si to slíbili sobě. To je pravda, ale já bych to rozvinul to téma, protože posluchače bezesporu zajímá, kam se naše cesty rozvinou, když nám FAMU zavřela brány před očima. Takže my jsme vlastně v té sborní řešili, jako, nebo tak. To byly sny. Ale myslím, že jsme mluvili vysoce realisticky. Že to už bylo... si to vůbec nevybavuju. No, ale... já jako nemyslím, že jsme říkali, hele, tak v příštím díle se tady potkají dva famáci. To jsme rozhodně neříkali, takže jsme skeptičtí. To byl jako dobrý jakoby úvod do toho světa vysokých škol. To asi to je, ano. Takže teď už jsme teď máme poraný přihlášky znova. Protože jsme se nedostali. Což pokud jste věrný posluchači, tak to tak víte. Tak to víte z rubriky Jak se máš, naše velmi oblíbená rubrika. Ano. Tam se o tom bavíme v podstatě v posledních několika podcastech, nebylo jiného tématu tam, si myslím. No, možná už v tom posledním. Průvodního. Nevím. Takže ty jsi teda podal přihlášky, vyjmenuj nám školy, ano. Zaměření, města a priority. Kam bys chtěl nejradši? No, to je věc, která se mi pořád jako honí hlavou. Vlastně od té doby... My jsme měli jako tabu v tomhle tématu, aby se v této části podcastu o tom mohli bavit. Tak, ale co už bylo jako jasný, tak že se chci vydat nějakou cestou pedagogiky, takže na Karlovce tam mám hezky společenské vědy a dějepis a dějepis a společenské vědy. Jasně. To je takové milé, příjemné. A na JAMU v Brně tam mám audiovizuální tvorbu a divadlo. Taky co tam odevzdáváš na tady tento obor? Katalogový výpis známek. Byla jediná škola, která po mě chtěla katalogový výpis známek. To mě zajímavé. Překvapilo a vlastně bylo vtipný, že den před tím jsem se od své přítelkyně vůbec dozvěděl, co to vlastně katalogový výpis známek je. Netuším, co to je. Řekl bych, že vysvědčení. Ne, to se pleteš, protože... To mě teda oprav, ať vím. To je takový výpis známek, ale jako od prvního pololetí prvního ročníku střední školy. Až jako takhle, kde to, jako kde to vezmu, kde to vyhrabu? Musí ti to vyjet škola. Nějaký studijní referent, studijní poradce. Ježiš, jako právě takovýhle. Já jsem taky nevěděl, že jsem napsal zástupkyně, protože od tří dní bych se to možná asi nedozvěděl. Tak jsem radši rovnou psal na ty skoro nejvyšší až nejvyšší místa. Nejvyšší místa. A co ti poradili nejvyšší místa? No, tam bylo docela vtipný to, že já jsem se jako teďka vyplnil tu přihlášku a do toho mi běžela online hodina. A nejenom tam vidím ten katalog výpis známek, tak si říkám, aha, tak radši napíšu zástupkyni. Končí hodina... A najednou zjistím, že ta zástupkyně, který jsem třeba před 10 minutami odeslal e-mail, je na té hodině. Si říkám, no ježiš, tak bude, tak teď se, teď bude něco takového, jako no, tak ne, šoulá, nevěnuje se hodině, radši tady jako si dopisuje. Aha, to někdo řeší, jo, takhle. Já nevím, jako, máme docela takovou ráznou zástupkyni. Dobře. Takovou jako, chodí na ty hodiny, aby věděla, že všichni dávají pozor a všichni dělají to, co mají. Dobře. Takže asi jako tolik k tomu. No a takhle skončila ta hodina, učitel už se rozloučil, všichni začali odpovědět, já už jsem taky chtěl a najednou ta zástupkyně. Vojtěchu, prosím vás, zůstaňte mi tady, vy jste mi psal e-mail, tak to pojďme spolu jako tady vyřešit. Já jsem říkal, že ježiš, do prdele. Vyřešilo se to. Takže konec šťastný, všechno ano, šťastné, nebo jak to říká, konec dobrý, všechno dobré. Výpis máš, ale mě zajímá i ty práce, které budeš odevzdávat. Jo, Známky doufám, že máš dobré. Ale vlastně jsem byl... Že jsi prospěl. Ano, vlastně jako bylo to v pohodě. Pak klasika životopis. Motivace ke studiu. Motivační dopisy. Nebylo to jako strukturovaný jako dopis. Prostě motivace ke studiu. Mm-hmm. Takže jsem si právě říkal, že to vychází logicky z toho motivačního dopisu, to, ale chtěli to jako... ono se to jako vkládalo jako přímo text. Aha. Že něco jako právě jako takový ty věci jako třeba podpis tam prostě chyběly. A nějaká jako hlavička a podobně. Takže, že jako elektronická doba, tak nějaký kompromisy. Podporujeme. Tak jsem jako vlastně přemýšlel trochu jako nad tím stylem, tak jsem to podal tak jako bylo to omezené na 18 znaků,
tak jsem si to rozdělil na takový jako tři větší odstavce, kdy dva jsem se snažil být trochu jako víc, trochu jako, aby jako viděli, že se zajímám o umění, tak jako... Přehled no, si nastínil? Ne, spíš jsem tam jako používal nějaké jako figury a tropy, aby jako i z toho textu bylo jako to znatelný a třetí byl takový víc jako objektivnější. Ale vlastně ve výsledku jsem nad tím docela spokojený. A potom jsem tam odevzdával práce, tři fotky a tři audiovizuální, ty, nebo jeden až tři, já jsem do každé kategorie naplnil to napálil. Naplnil si maximální počet. No a známe už čísla, kolik se tam hlásí, kolik se tam dostane? Hele, zkoumal jsi toto? Podařilo se ti to zjistit, tuto informaci? To se mi právě na JAMU se mi to nepodařilo. Ale vím, že tam zrovna studuje kolem jako pěti lidí. Ten je taky docela výběrový vlastně, no, to je pravda. No. Ale otázka, kolik lidí tam právě, že vím, že tam jako pět lidí, ale vlastně bych se docela rád dostal aspoň do toho druhého kola, protože se mi to zdá takový mnohem, že se rovnám s FAMU, tak je to takový takový uvolněnější, z toho mám takový ten dojem, že to není takový jako, vím, že tam nebude sedět Helenka Třeštíková. Dobře. Teda, jestli se tam objeví. Tak jako, co my víme, kde se všude angažuje, no. Ale asi úplně. Ne, tak je to trošku, no. Dobře, takže to je přihláška sem, plus teda na pedagogiku. Ano, a vlastně jsem zapomněl doplnit jednu exotiku, na kterou jsem skoro až zapomněl, jak vlastně jim věnuju minimální pozornost. Dal jsem si ještě do Olomouce. Dobře. Do Olomouce, protože mě to tak nějak jako... Mě se to nějak chytlo, já nevím, já jsem nějak viděl jako kus neotevřených dveří, online samozřejmě, tak jsem tam zvolil žurnalistiku. To je takový to jako... To je taková záchytka. Jo, vlastně. Ale vlastně, i kdybych se tam dostal, tak mi to asi taky nebude vadit. Tak jako doufám, že kdyby ti to vadilo, by ses někam dostal, tak no, si tu přihlášku vůbec nedáváš. Ano, to je věc... Vycházím z logiky, že všude bys chtěl studovat. Ano, to je vlastně další věc. My jsme se i bavili o nějaké teologii a tak podobně. Padlo to tady, to téma. Právě. Vlastně taky by mi to nevadilo. Tak já mám takových oborů. Hele, všude je toho hodně, takže... Já doufám, že ještě tímhle teda nebude moje studium končit. Tak to snad ne. To snad ne. No já teda zmíním, co mám. Já pro posluchače... To, hele, já vůbec netuším... No, zdravotní sestra. Hele, tu jsem nakonec úplně do poslední chvíle tam samozřejmě figurovala, ale říkal jsem si... Takže ten IT specialista. Nechci, je to IT specialista a je to... Ne, tak samozřejmě ne. Chtěl jsem někam vymyslet něco vtipného, ale nezdařilo se mi. Úplně prostě staroegyptské jazyky tam nemám. Takže jsou to filmové vědy Praha, Brno, je to jednoduché. A doufám, že se dostanu do Prahy, abych nemusel do Brna, protože tam jsou divní lidé, kteří se tam chodlají hlásit z mé školy, kde momentálně jsem. To je dobrý říct, my máme rádi Brno i lidi z Brna, ano, já osobně. Lidi z Brna, ano, ale ti lidi, co se tam teďka plánují hrnout, mě skutečně děsí. A ty nejsou z Brna ani. To rozhodně ne, nejsou. Ano, může někdo z Brna být divný, kdo se tam zrovna bude hlásit, ale to i už takový je lidi, vedlejší. Taky tam znám, ale převažuje ta pozitivní stránka těch lidí, ale to se mi skutečně jako děsí. Takže nemám zájem, děkuji, ale asi kdyby se tam taky dostal, tak prostě se tam dostanu a stejně už budu za půl roku odesílat přihlášku na FAMU, takže... To je podle mě docela zajímavý jako bod, kde jsme se jako rozešli, protože... Hladka voka. Zase, ne, to ne. To je jenom, když se bavíme, kdo je to umělec a kulturní pracovník, ale... K tomu mám takovou vsuvku. Teďka byl ten koncert... Národ, a tam právě byl, já už jsem chytil až takovou druhou polovinu, pak už byl závěr a děkovali všem umělcům, kulturním pracovníkům, prostě tu neslyšeli naší hádku a prostě spojili to zase dohromady, takže já jsem bohužel ten koncert viděl, konkrétně jeho začátek bylo a to... opravdu vidět Činasky v kombinaci s Národním orchestrem nebo Orchestrem Národního divadla bylo víc než odporné. Lucie, už doufám, že žádný reunion se tam jako konat nebude. Strašný, opravdu strašný. Byly tam asi dva výstupy, které se mi líbily. No. Já vlastně jako jsem ocenil že něco jsem udělal, ale to je právě jako to. Mně vlastně přišlo takový jako vtipný, jak to pompézně, největší koncert v historii Národního divadla. Říkáš, že tak zrovna... Tohle. Ale úplně mě to nezaujalo, ta akce. Tak byly tam bohužel dva jsme výstupy. Dva. Jsme dva. A vlastně jedinou pozitivní reakci, co jsem mezi svými přáteli viděl, tak postl na Facebook Lubo Bukový a ten tam bez diakritiky napsal hodně dobrý. Hodně, nemyslel třeba ironie?
Nevím. Nevím, hele, ale skutečně hodně dobrý to rozhodně nebylo. Byla to hodně dobrá iniciativa. Iniciativa ceníme, ale ta stopáž byla skutečně vražedná. To bylo nevím, asi tak, aby to se bylo tak jako monumentální. Zalíbili každému, nebo nevím. Nevím, úplně prostě 4 hodiny to nemuselo trvat, se myslí. A nebo možná chtěli jako fakt regulárně jenom trhnout ten rekord. Nevím, jaký tam byl jiný delší koncert. Nevím. Jestli 3,5 hodiny. Neskoumal jsem, ale nelíbilo. Takže tady jsme se teda rozešli, ty jsi se rozhodl znovu se nehlásit. A já jsem se rozhodl znovu hlásit. To je víc k tomu to asi je nemám. Velký rozkol. Víc k tomu nemám, znělo to zajímavě věc, než to vlastně jo, ale podle mě je dobrý říct i jednoduchý věci na plnou hubu. Jo, to je. Že to, jako, to je o tom, svatá pravda. O tom jako je i asi i to přátelství, jako říkat si jednoduchý věci. Že přátelství o tom říkat si jednoduchý věci na plnou hubu. Jo, jako vlastně, asi jo. Jo. Asi jo, nebo ne, jako nemyslím pořád, jo, vlastně, potom by to bylo nefunkční to přátelství. Ale spíš tak jako, nevím, takový to, i vlastně jak se máš a ten druhý ti odpoví dobrý. To je vlastně jednoduchá je věc a vlastně je to takový milý, že se vlastně někdo zeptal. To asi ano, ale úplně bych neřekl, že to je podstatou přátelství. No to nemyslím, to podstatou přátelství je... To nemyslím, úplně pouštěl, jako, ale... To... No, takže naše cesty se buď znovu rozdělí a to městem, kam se uchýlíme ke studiu, anebo se teda... Minimálně školou. To, tím se to tím rozdělí určitě. Ale vlastně už teď jsme rozděleni školou. To jo, ale spíš to město tam bude hrát velkou roli. To rozhodně. Takže to se uvidí, odkud budeme, pokud vysílat. Budeme vysílat podcasty. A bytová něco, divadla. Bytová divadla. Jestli to bude z Prahy, z Brna, nebo jinde se nesejdeme, takže měsíce. Buď těhle, anebo třeba z měsíce. A no, co by mě ještě u tebe zajímalo, tak přemýšlím, studium, tohle jsem věděl, nevím, už mě k tomuto tématu... Ale ptal jsi, co jsem měl včera k obědu, včera jsem měl k obědu karbenátky s bramborem. Zajímavý, já bych ti rád řekl, co jsem měl k obědu, ale samozřejmě si to nepamatuju. Bylo to asi jídlo. Bylo to rozhodně jídlo, bylo to, myslím si, s bramborami, netuším. Brambory opravdu. Jsou dobrý produkt. Opravdu, nevím, co jsem měl k jídlu, ani mě to tolik nepálí, protože možná ty brambory třeba byly předevčírem, nebo byly taky dneska, mě se to fakt jako spojuje ty dny. To je asi i tím vlastně, jak si teďka žijem, je vlastně ironie, že teďka tyhle osobní podcasty natáčíme v době, kdy se v našich životech děje vůbec asi... Vůbec nic neděje. To je... nejmíň od třeba 7. třídy mám jako ten timing se úplně nepovedl. Ne, ale je možná je tady je to dobrý důležitý začátek, to, ne? Že vlastně, kdybychom nenahrávali ten podcast, tak se ani nesejdem. To je pravda. Ani si tady prostě spolu nedáme esenci. Jo, že vlastně nás to udržuje spolu a to je vlastně i dobrý jako moudro v této druhé části. Ale následující minimálně 2-3 týdny se taky nesejdeme. To určitě, ale takže... rozhodně stojí za to právě říct, zavolejte svým kamarádům, babičkám, lidem, se kterými prostě nebydlíte a chcete je kontaktovat. A nemusíte se za něma táhnout a zbytečně mít sociální kontakty a potom je nenahlásit, že? No. Takže... A ono, i kdybyste asi nahlásili, tak už jim to ani nikdo nevyřídí. Ale nevím, jak to tam chodí teďka. Slyšel jsem velký špatný. Velký špatný. Takže žádná změna v podstatě za poslední. Velký špatný za velký peníze. Velký peníze. To je dobrá taktika, si myslím. Hodně lidí to takhle má. Právě. A tím bych asi tady tuhle tu první kategorii Já bych ještě, protože máme tady mnoho posluchačů, co právě buď stejně starých jako my, tak ty už přihlášky neřešej, nebo ještě je řada škol, kam se ještě může teďka hlásit. Ale tak jako možná poradit mladším divákům, a posluchačům, jak na výběr školy, nebo jak na přihlášky, jestli máme něco, co bychom jim doporučili. No, myslím si, že zásadní je, jak vypadá ten web té školy. To je hodně To je podle mě důležitý, protože... A jaký mají systém přihlášek? Taky důležitý. Prostě tady tato komunikace je dle mého názoru podstatná. Je třeba takovej web UTBčka, to je něco strašného. Tam jsem nebyl schopný ani najít prostě, co se kdy kam má posílat, už mi to několik lidí říkalo, že si stěžovalo,
Web Masarykovy univerzity naopak je velmi krásnej, dobrý, to, krásnej, jako je to jednoduchý, slučný, máš tam body, co potřebuješ. Je tam vlastně jednotný grafický styl na všechny katedry, ale přitom mají to oddělený a je to krásný. Funguje krásný, to. Je to. Funguje to. Karlova univerzita trošku horší s tady tímhle s tím. Beru teďka to asi tak, jako, že mají víc oboru, tak je to těžší zpráva. Ale jako můžeš je omlouvat, ale asi bys úplně nemusel, jako prostě nemají hezky zpracovaný. Kdybych jim to měl jako dát bodově, tak třeba takových 5 z 10. Vlastně se dojdu tomu cíli, ale neužiju si to. No takže my se budeme někdy možná věnovat videoškolským propagačním to videím. To určitě, ale v budoucnosti, až se zase budeme moc sejít. Takže tomu my se budeme potom věnovat důkladněji a to tam taky probereme, ale takhle tak jako co mě napadá, tak ten web, nějaká ta prostě propagace, se to na nějakou úplně hnusný, jo. A kde by jo. Tak a taky jako i nějaký jako veřejný podvědomí, jo, že hold, jinak si vašeho titulu budou vážit, když vyjdete. Úplně jako z Univerzity Pardubice asi nebudete mít. Takhle, my nemáme nic proti Univerzitě Pardubice, jako ne, Vysoké škole politechnické, proti Filozofické fakultě Univerzity Ostrava. Jsou to taky možnosti a vlastně nikdo to neví, dokud to neskusí, ale to je jasný. Když si uděláte filozofický, když se vystudujete filozofii na Karlovce, tak hold budou. Asi to jako zní líp trošku. Právě. I když zrovna, když jste filozof, tak je to takový, no. Hele, je to pro zaměstnavatele. To bych nechtěl být filozofem. Zajímalo by mě to si to třeba jako vystudovat, abych se orientoval v takových těch narážkách typu prostě Nietzsche, blablabla, bla, to, ale to je právě věc, co mě vysoce zaujala i na teologické fakultě, kdy tam je zajímavý obor filozofie v kontextu náboženství. Ale ještě tam je rozřazený přímo v kontextu pravoslaví, v kontextu židovské kultury a v kontextu křesťanství. No, ohromně zajímavý. Takže vlastně jako právě by ti řekli, hele, Nietzsche, tohle, ale církev pravoslav ne, církvi se to nelíbí. No tak to bych byl si myslím úplně nejradši, kdybych tohle to věděl. Dal bych za to cokoliv, takže posílám přihlášku, ale už to nestíháš. Už to nestíhal, takže chystám už na příští rok a přečtu si nějakou literaturu povinnou. Dobře, to už je asi všechno z téhle z té kategorie, protože my a tady tak máme ještě jednu věc. Když víte, že nechcete studovat, tak jako nestudujte. No buď, že víte, že nechcete, a nebo že jako chcete, ale vlastně vůbec nevíte co. Tak si dejte pauzu. Tak si dejte pauzu. Poznejte takzvaný gapír, to se mi líbí, to názvosloví, kdy prostě takzvaně vycestuješ, ale v dnešní době jako je ne, to obtížné trošku. To je pravda, ale jako studovat. Tak můžete tak do středních toho Čech třeba na půl roku. Jo. No, nebo si jen najít svůj byt a vydělávat si. Tak i když možnost to v dnešní době taky je trochu těžší. No, v dnešní době je všechno trošku těžší, co se týče tady tohohle z toho volného pohybu, ale myslím si, že je to asi cesta pro ty lidi, kteří prostě teďka vyjdou z té střední, jsou zhnusený tím stylem té výuky a jako ví, že by třeba chtěli jako mít to mgrčko, ale jako nevědí vlastně, nebo obzvlášť, pokud jsou se sebou z takové střední školy, kde vlastně mají prostě maturitu, ale vlastně znamená to úplně nic. A jo, že my jsme je aspoň jako z odborných škol, tak aspoň v takových těch grafických společnostech my jsme našli to uplatnění toho mainstreamového zaměstnance. Ale to asi ano, ale viděl bych to nemohl, no, tak samozřejmě. To určitě, ale jakože aspoň máme to zaměření. Jsou to školy, kde vyjdeš a hele, jdeš smažet do McDonaldu. No, takže doporučujeme prostě promyslet si důkladně, jestli vůbec studovat chci, abych zbytečně nezabíral místo ostatním nadějným studentům a druhak vybrat si ten obor. A mě by vás takrát trápilo. To je druhá věc. Jako podle mě někam jít a odejít jako po dvou měsících studia trošku je bezcílný. No. Jako jestli je střední škola dobrovolná, kde většinou prostě není, protože tlak společnosti je neúprosný, tak jako vysoká škola je ještě víc dobrovolná, tak už se tomu tlaku kurva v 19 letech jako vymaňte. No. Nic jako lepšího k tomu nemá. Nemáš. Mě by třeba zajímalo, kam půjde Adam Dostál studovat na vysokou školu. Adamovi Dostálovi se dostaneme. Ale Adame, pokud tohle vidíš, tak nám to prostě napiš. Samozřejmě asi ještě, nebo já vůbec nevím, kolik tomu člověku je. Tak ale to typuju, že třeba takovej druhák, třeťák. Taky, já tak 17 jako let tam cítím. Takže by mě zajímaly ty úvahy, protože my jsme v té době měli nějakou vizi, ale taky jsme nebyli úplně ukotvení. Takže by mě zajímalo, kam se ubírají jeho úvahy a vlastně by mě zajímalo, kam se jako chystají všichni naši externisté, co ještě neodešli. Je vlastně spousta lidí, co mě zajímaly.
Asi si udělám telefonovací večer. Udělej si telefonovací večer, obvolej staré známé. Ano. Jak se říká, oni vůbec nebudou vědět, kdo seš. Říká, proč mi voláš? Dneska mi volala Markéta Pauzarová, ani jsem na ní neměl číslo, tak já na ní dobrý den. No a proč teda? Protože jsem jí potřeba něco předat. Aha. Dobře, já jsem čekal, že třeba říkala, no tak už mi chybíš prostě. To ne. Takovýho, jakože tady tahle sounáležitost, že jsi tam objevila, tak to ne. Bylo to jenom ryze technické, ryze kapitalistické. Dobře, taky dobrý. Taky asi, taky ceníme. A tím bychom se teda odpoutali už od první části a posuneme se do druhé, kdy ty jsi našel na nějaké stránce jakési otázky. Otázky. Které zní zajímavě. Velice zajímavě. Voku zvoní budík. Politika. Gender. Kultura. Bizár. Voku zvoní budík. Vítejte v druhé části, tentokrát ve třetí. Bude ve třetí. Nebo takhle, byl úvod, pak byly přihlášky, takže dobře, záleží, jak bereme úvod. Já jsem to spojil, ty jsi to rozdělil, takže... No tak ona to rozděluje znělka, takže znělka. To beru tak. Asi to není úplně důležité, vítejte v další části. Tentokrát se podíváme na otázky, takzvaně já jsem zadal do internetu BFF questions, aby jsme se teda dozvěděli něco o tom druhém, co ano. Bude zajímavé a... Já bych tady ještě doplnil takovou jako story, jako backstory, protože ty jsi to vlastně už nakousl v té předchozí části, první nebo druhé, bohu ví jaké, a to, že jsem našel na webu jako otázky. Jakási Valentína. Já jsem si myslel, že to budou dobrý otázky. Ne, Valentína odpovídala. Valentína se odpovídá. Ale já jsem si myslel, že jako když se to jmenuje 100 otázek, na které se nikdo neptá, tak jsem jako čekal něco prostě, nevím, kolik sexuálních partnerů si měl. Pak jsem tam byl zklamaný, že tam byly otázky typu, jestli ses někde vysral v lese. Bylo to skutečně trošku nudné, takže jsme našli si myslím lepší. Lehce bizarní, ale víceméně. Mě to moc nebavilo, takže proto jsem se rozhodl najít jiné. Myslím si, že jsou zajímavější a rovnou se tě zeptám. Ano. Takže tady z webu Teen Vogue, jo, to jsem neviděl, že jako Vogue má nějaký periodikum, který jsme teda ještě Teen Vogue. A je to jako oficiální. Je to normálně oficiální, teenvogue.com. A zeptám se tě tady... Takhle Selena Gomez tady na tebe u toho kouká. Proč jsou mi ty gip? No. Nevím, ne. To se mi trošku moc nelíbí a ty otázky jsou zajímavé. Co je tvůj největší strach? Čeho se nejvíc bojíš? Tak to jsme našli podobné otázky teďka. Aha. Ale to je dobře, to je jedině dobře. Čeho se nejvíc bojím? No, můžeš jako to, v životě. No jasně, no. Když to vezmu tak jako filozoficky, pojď tak jakoby, ne jako ničeho konkrétního, protože bojím se. Bojím se, že zemřu na covid, bojím se viru Zika, bojím se jako těhle, že prostě mě přejede auto. Vlastně, když budu takhle konkrétní, tak se hrozně bojím, že mě někdo bude mučit. Ale jako takovým myslím, že mi třeba bude jakoby lámat prsty, takový to, že když už chci chcípnout, tak rychle. Rychle. Takže jako nic jako hrdinýho, žádný palech jako nehodná. Od cestu do Švýcarska primárně na sebevraždu, jo, primárně... Nizozemí bych zvolil. Asi Nizozemí. Ale to je vedlejší. No. Jinak, jako když tak budu mluvit o těch pocitech, tak vlastně jako nějakého odmítnutí a zapomenutí. Jako, že vlastně jako neúspěchu celkově. Jo, to máme trošku podobně, no. Jakože jednak, ale druhá taky, no, asi to vlastně vystěhuje jako odmítnutí, zapomenutí, no, prostě, asi jo. Takže teď se ptám ještě dál, zase dáme třeba tři otázky. Dáme, dobře. Mě by zajímalo... Co je tvoje vzpomínka, na kterou celý život rád vzpomínáš? Co máš v hlavě pořád? A tady zase gifík u toho kouká. Ach, jsem rád, že moje stránka nemá gify. Buď. No, na co rád vzpomínám? Takovou jako, jestli máš nějakou takovou typickou vzpomínku. Já mám jako víc. Z dětství nebo? Z dětství ne, já pamatuju hodně kraviny, ale fakt jako... Víš to. Vím to. Naše rozhovory osobní na to neustále narážejí. Tak ale, jako z dětství ne. Ale dětství si hrozně blbě pamatuju. To podle mě všichni, já asi, taky. Jo. Já si zapamatuju blbě všechno, ale dětství jako primárně. Jako dětství vlastně je no. Dobrý znovu. Tyjo, na co já si rád se měl. Vím, že mám vzpomínku, co mi jako vždycky jako vykouzlí úsměv na rtech. No, to je ono. No, a to je, to byla věc, kde jsem byl opravdu spontánní
A to, když jsem naší účastnici z naší vernisáže Genius Loci pozval na kafe. A potom jsem ji úplně jako spontánně jako pozval na rande, ani ne týden od toho. A ono to jako vlastně vyšlo. Ale vlastně jako byl tam takový jako hrozně příjemný moment, kdy jsem šel jako vabank. Když jsem prostě jako použil... Teď nebo někdy. Právě, použil jsem úplně jako asi nejhorší balící fráze na světě. Co je balící fráze nejhorší na světě? No to je jako moje balící fráze, kterou jsem tehdy použil, vymyslel, použil jako během 5 vteřin. Seděli jsme na hradbách, byl duben. Byla to ještě... v kavárně, ne? No to jo, ale potom jsme jako... Už bylo po 10, ale nám bylo pořád krásně, tak jsme šli ven. No dneska bys už nemohl, no, takže buď rád, že jako historie. No. Byl jsem rád bez roušek, neby to taky nevyšlo. A pak jsme šli se ještě projít po tom kafe, i když byla hrozná kosa, ale protože jsme asi se sobě líbili. A tak jsme šli. Jinak byste spolu asi nebyli, takže... Právě. Šli jsme po hradbách a teď jsme tam chvilku sedli a pozorovali noční hlavu a byla tam lípa. A tak jako pořád už to jako spělo k tomu, že se asi něco stane a já jsem jako šel vabank. No a teď mě to zajímá, teď čekám už 10 hodin skoro. Podíval jsem se na ní a říkám, máš dobrou představivost? A ona, docela ano. A já, tak si představ, že nad náma je jmelí. Pod melím se musíš políbit. Ale já jsem varoval, že to je hrozná fráze. Mě to úplně teda nezaujalo, kdyby mi tohle někdo řekl. Jednak protože nenávidím Vánoce, ale... Tak melí je o Vánocích. No rozhodně. Melí je taková ta vánoční, takové to vánoční kliše. V podstatě. Já jen vím, že se jako používá, ale my to doma jako nemáme. Nemáte. Ale... Jako asi to roste někde během roku. No já vím, že jako... melí je vysoce otravný plevel. Který ničí právě jako flóru a faunu. Nevím, co z toho je příroda. Asi flora. Fauna. Flora? Nevím. Tak to jsme se... Takže ale já jsem varoval, že to je příčerná fráze. Takže na ten večer já vždycky, když si vzpomenu, tak se usměju. A já ti tady k tomu řeknu teda takovou... To byla asi nejosobnější věc, co jsem nikdy řekl skoro. Bych tak řekl. Vlastně jak jsem... poznal svoji přítelkyni. Děkuji ti mnohokrát za to. Někdy ti to oplatím. Já ti tady řeknu a to v podstatě bys měl říct ty mně, protože to je taková jako tvoje vize toho, jak se sdělují zajímavé informace. Keltové věřili, že přináší do domu štěstí, odvahu, lásku a plodnost, proto také dodržovali líbací zvyk. Muž směl políbit každou ženu, kterou uviděl procházet pod zavěšeným melím. Po každém polibku utrhli políbení společně jednu bobulku až na tu poslední. S tou se pak nechávalo melí vyset až do příštích Vánoc. Takže je to s tím skutečně spjaté. Legendární, tady třeba legendární symbol Vánoc. Melí. Takže skutečně měl jsem výjimečně pravdu. Jo, to jsem já jako vůbec jako nepoměl. Já jsem se právě chtěl ujistit, jako jestli se mi to zase nespletlo s něčím. Já jsem spíš takže... právě nějak jako nevěděl, že začínáš jako googlit tady melí. Já jsem si říkal, tyve, proč v té otázce figurou Kelti? Takže to jsem tě doufám překvapil. To se je vysoce překvapil. Zajímavostí můžeš jít třeba někdy zase využít, až to budeš někomu osvětlovat. To určitě, to já mám rád. A zeptám se tě na poslední otázku, kterou tady teďka vyberu. Ale podle mě, nejlepšího gifu. Ty gify jsou právě tady třeba Taylor Swiftová, ale ta otázka je velmi nezajímavá. Oh. Takže já to bohužel musím tak projet tady. To je zajímavá otázka číslo 13, jak se říká. 13. Šťastné číslo, pro někoho nešťastné. Těžko říct. Lituješ něčeho a pokud ano, čeho lituješ? Překládám to velmi kostrbatě, ale... No já myslím, že to pořád to. Jako... Podobnou otázkou mě nedávno drýznila Adela Vašíčková. No, to se mě třeba nezeptala. No. A tak čeho lituješ? A nebo jsem měla zeptala něco jiného. Já nevím, asi ničeho extra nelituju. Nelituješ. Protože to beru tak jako všechno je nějaká zkušenost. Jo, že vlastně jako jdu do toho tak jako pragmaticky, když bych to přirovnal k finančnictví, nemůže jako naše ekonomika stále růst. Ale vlastně potom, když víme, že přijde jako propad, tak vždycky víme, že přijde růst. Takže to je taky jako právě příjemný. Takže vlastně jako každá ta špatná věc, vlastně, že to řeknu tak jako filozoficky, ti potom jako dává větší radost těch dobrých chvil. Dobře. A jako považuji to za jako normální tak součást. Tak i každá zkušenost je dobrá, právě. I když je úplně nejhorší.
Takže teď je řada na tobě, tak dávej mi nějakou otázku. Já myslím, že tohle je otázka, u které se docela zasekneme, no ne zasekneme, ale myslím, že je docela dobrá na zodpovězení. No. Jste si s rodinou blízcí? Myslím si, že příliš ne, respektive to nevyžaduju já z mý strany. Je tam názorová propast, kterou nejsem schopen nevidět a zároveň nejsem schopen překročit na tu stranu a ta druhá strana není schopna překročit za mnou. Takže ne, ale nevadí mi to. Zvykl jsem se na to. Jasně, ale já bych teď jako, že my to docela, řešili jsme to v rozhovoru s Adelou Vašičkou, že vlastně všechny ty naše rodiny jsou takový, že tam máme prostě pevně daný to své místo a nevybučujeme prostě ze standardu, aby jako právě nevznikaly zbytečné diskuze o něčem, kde se neshodneme, že to tak jako máme. Oni jsou rodiny, kde to jako funguje i jinak, že se jako všichni tam tak jako baví. No to já jsem si jasné, to já jako, jsem si jistý. Takže jakoby, já bych měl takovou jako doplňující otázku k tomu, vlastně jestli ti to víc vyhovuje být ten samotář v té rodině, nebo bys chtěl tu sdílnou rodinu? Hele, jako nemůžu posoudit, protože prostě kdo ví, jaký to je mít sdílnou rodinu. Já jsem ji nikdy neměl, takže třeba by to bylo zajímavé. Asi jsem v té fázi, kdybych to chtěl zkusit. A třeba by se mi to líbilo víc anebo míň, ale jako vlastně, že bych nějakým způsobem strádal, tak to nejde. To by mělo, takže tak. Tady týhle z té premisy, že nestrádám, to vlastně nevyžaduju. Asi tak. Jak to máš ty? Já to mám právě jako podobně, že mám prostě pevně daný to místo, ale v poslední době díky společenským zvyklostem nebo nějakému bontonu, ne bonmotu, jak má rád Miloš, ale bontonu. Že mám přítelkyni, tak trávím čas s její rodinou a tam jsou takový ty fráze prostě, jak se máš, jo, to co jako, a já vždycky odpovídám dobrý, pořád stejný a úplně jako vidím, že se to tam nestačí. Jako nestačí. Aha, takže tam jsou ty vazby bližší. Tam jsou to, rozhodně ty vazby bližší. Mm-hmm. Já vlastně vím, že ty jako v mojí rodině můžu říct, prostě, když se mi něco stane, že to jako můžu oznámit. A vlastně oni by byli rádi. Ale vím, že když to neřeknu, tak je to už tak jako standard. Tak vlastně mi to, když to tak jako analyzuju, tak mi to vyhovuje víc, protože já jsem takovej, já jsem rád extrovertní, i proto děláme tady podcasty, proto děláme různé akce, ale zároveň, když jsem doma, tak mám rád klid. To jsi to taky říkal. Svatý. Takže já mám třeba takovou jako věc, že já třeba hlavně večery a odpoledne trávím prostě zavřený sám nebo pryč a když potřebuju něco sdělit nebo chci něco sdělit, tak zásadně u snídaně. Mm-hmm. Ale vždycky třeba už jako mám naplánovaný, třeba když se řešily teďka vysoké školy, tak pořád se mě jako páčili kam chci a tak, když tam nevyšla ta FAMU. Tak jsem prostě věděl, hele, tady budu mít online hodinu až od 9, takže vím, že posnídám a všechno řeknu. A vlastně jsem se na to i svým způsobem těšil, že asi kdybych jako automaticky všechno oznamoval, tak se tam ztratí to kouzlo. Hele, nevím, já bych asi nemusel oznamovat vůbec nic, kdybych nemusel vůbec, ale nějaká slušnost se tam musí dodržet, takže oznámím, ale skutečně myslím si, že to není něco, co bych jako vyžadoval ve svém životě, prostě já celkově nezdílím moc věcí jako s nikým v podstatě, takže ani s tou rodinou, no, jako nikomu nepotřebuji vykládat o svém životě, prostě nepřijde mi to, protože by to někoho mělo zajímat, jako, takže tak. Já myslím, že to byla dobrá otázka. Že dobrá otázka, možná třeba, položili pěkně. Možná jako, jestli třeba v našich divácích je někdo právě tak uzavřený jako my, tak si třeba oddechl dobrý, nejsem jediný. Myslím si, že jo. Že ze všech filmů je takový jako takový pocit, jako že právě všechny rodiny jsou jak prostě přes kopírák, že jsou sdílný a podobně. Tak možná se díváš akorát na americké filmy, ale vlastně pak mi jako došlo spousta příběhů, ale ty už potom zase většinou nevybavuju si žádný film, kde by byl takový ten náš jako průměr, že potom jsou takový ty rodiny právě z druhého okraje, kdy se o sebe nezajímají a končí to zase úplně jako na druhé straně spektra. To já jsem vlastně nějaký prostě věděl, že se má jako vzájemně nějakým způsobem uprděle. Ale ne, to je takový, jako ne, já jako nemyslím, že by se byli v té fázi jako uprděle, ale tak jako, že to je takový jako vlažné. Je to jako plyné, jak řeka. Ale asi si myslím, že takové filmy budou, ale nevybavím si. No právě. A první, co se mi vybavilo, byly prostě americké rodinky, jak jsou všechny spokojený. A i ono, i český rodinky, tak to je hol propaganda, no. No. Ale mám tady docela jako takovou pikantní otázku. No pozor. Šel bys sám se sebou na rande? Ježiš, co to je za debilní otázku, nevím. No podle mě je docela dobrá, protože já nevím. Tam můžeš hezky teďka jako
říct právě jako co ty považuješ za své klady, zápory. Je takový jako sebehodnocení. No, tak jako můžeš říct jo, nebo ne, nebo nevím, ale jako říct možná takový to proč. Jo, no asi... Jestli bys jako vlastně, to je taková jako otázka, jestli bys vydržel s osobou jako seš ty sám. No, protože znám tvůj názor, jako jak vypadá tvůj ideální přítel. Což vlastně i vím, tudíž, co by z toho plynulo za odpověď, ale... Jako já si myslím, že jo. Já si prostě myslím, že jo, ale zároveň se potom může stát, že by to byla v podstatě moje kopie, takže by mě to taky nebavilo. Musíme, jako asi to tady autor nemyslel, takže... Jako ne úplně kopie, ale kdyby měl všechny stejné vlastnosti a stejný zájmy a prostě stejný, já nevím, pohled na svět, blablabla, tak by mě to taky nebavilo. Já myslím, že někde, nevím, kde to už to bylo. No to já jsem si to myslel. Jo. Ale po mém prožitém vztahu v létě jsem zjistil, že ne. To je, vlastně. To je takže dobrá. Já ty vztahy prostě nějak nezvládám celkově, není jo. To moje... No jasně, to je vlastně další věc. Takže si myslím, že asi bych se sebou na rande šel, ale... Asi na takový to Tinder rande. Na takový to Tinder... Vlastně, že by si sedlo, Tinder, dvě hodiny by se si pokecali... Všechno byste se odsouhlasili, stalo, asi, a pak by to skončilo. Jako, kdo ví, ale myslím si, že tohle, takhle budou dopadat mé vztahy. Minimálně, protože prostě já jsem vždycky nespokojený. Když někoho potkám, tak jsem vždycky nespokojený. Já vlastně jakoby vždycky, když říkáš, jak seš nespokojený, jak jsi byl nespokojený, tak si vzpomenu na tvůj nejdelší vztah. Ano, ten byl roční. Sice ano. Asi třikrát byl předušen během toho roku, no, ale... ale já si na to jako vzpomínám, jak už to bylo dávno. Mm-hmm. Já jsem si měl prostě v hlavě utkvělou představu, že to trvalo třeba tak 2-3 roky. No, nevím hele, proč. Ne, to nevím. Byl to necelý rok. No. Ale vlastně vždycky jsem si říkal, jako on už tak mladý, vydržel tak dlouho. Ale překvapilo mě to taky samotně, jsem vlastně přemýšlel. Já si tak jako vlastně si říkám, jestli on tě jako neskázal těm ostatním. Ale to si protože nemyslím, ale... Protože zpětně ho nevyhodnocuji jako ideálního člověka, no to, hlavně když znám ten závěr. To a... rozhodně ne, to rozhodně ne, ale právě protože vlastně, nevím, prostě je to blbá fráze, ale asi musí přijít ten správnej. No, jako je to hrozná fráze, ale prostě asi to tak je, takže jako nevyhledám, byl jsem jako jednu dobu ve fázi, kdy jsem jako strašně chtěl ten vztah. A teď jako to nemám. Tak víte, jako fáze, že prostě za každou cenu je to debil. Ano, ale vlastně jo. do té fáze jako nikdy nedošlo, že bych to uskutečnil, protože prostě, že to debil, tak jako nechci, no. Ale zároveň nejseš jako nějak uzavřený, jako kdyby teďka právě jako přijel ten princ na bílém koni, který by vlastně byl ti podobný, ale vlastně by tohle měl rozličný, takže by jste měli hodinový debaty, který by skončil vlastně neutrálně. Hele, to já nevím, no, jako prince úplně nevyhledávám, kdyby dorazil, tak asi ho nepošlu do prdele, ale prostě... Já jako jestli právě už ten tvůj flegmatismus k životu už nepřesáhl i do těch společenských konvencí. Asi trošku jo. Asi si myslím, že jo, nějak prostě to není pro mě, jednak prostě hlava je prdel. Ty lidi tady nejsou, řeknu to takhle. Myslím si, že až třeba nebo někde jako na filozofický... Je tady spousta lidí, ale... Říkám to nadneseně, prostě ty lidi tady nejsou. A pokud je taky znám a jako máme k ním své výhrady, nebo je známe oba, máme k ním své výhrady. Ne, myslím si, že ta fáze, kdy třeba budu na nějaký filozofický fakultě a ty lidi se tam jako budou pohybovat, bude třeba tomu náchylnější, ale teďka ne. A je korona, jsem jo, ne, hele, na seznamkách nejsem, takže... Já nutně, jako, já nejsem jako žádný fanoušek vztahu. Zaž, jakoby, ty máš výhodu, že tvůj vztah klidně budu jako podporovat, protože je homosexuální, že nebudeš způsobovat přelidnění planety. To takže nebudu, jako... To nebudu. Tebe budu vždycky podporovat, ale... No, jestli bude v čem, no. Jestli bude v čem, ale no, budu tě podporovat, i když prostě budeš single, nebudu takový ten... No, tak jasně. Nebudu za 20 let ten typ člověka, jestli já nebudu single, jak všechno bude, ale nebudu takový ten typ člověka, že si myslím automaticky, že ten, kdo je sám, tak je nešťastný. No to ne, taky jsem byl sám a byl jsem taky šťastný. Ale prostě každá fáze, buď ve vztahu, nebo... Já si myslím, že... To... Famu zase odpoví, myslím, že být ve vztazích, no, vztahy mají být spontánní. Oni mají odpověď na všechno v podstatě. A my jsme se jim tak vysmáli, jo, tak zlý jsme. Já to. Jsem ho tak zlej. No, takže vztah nevyhledávám, ale kdo ví, co bude. No, tady mě trochu zaujala otázka, kde je tvůj nejlepší přítel, ale
myslím, že to tady řešit nebudeme. Hele, jelikož už tahle část nějak rozkvětacela, protože máme tady fakt dobrý otázky, tak já položím poslední otázku. A tím tenhle blok uzavřeme. A to je taková věc, co vlastně, nevím, jestli na tvý katedře to bylo, seznam, vlastně jo, bylo, seznam knih a filmů a hudby, co tě nejvíc ovlivnilo. Ano. Já bych se tady prostě jako zeptal natvrdo, který umělecký dílo, jedno, můžeš říct jenom jedno, tě nejvíc ovlivnilo. Jestli máš nějakou takovou jako věc. Jedno asi ne. To se strašně těžko popisuje, protože co to vlastně jako znamená, ovlivnilo. Nevím, já si z každého vezmu něco, ale řeknu Sofiina volba, protože to je prostě nejlepší knížka, co existuje, dle mého názoru, a to téma mě zajímá, takže to, ale jako není to, že by mě nejvíc ovlivnilo, ale jako vyvstane mi na mysl, tak spíš. Já myslím, že to tě ale... tím pádem taky ovlivnilo. Asi určitě, ale jako není na piedestálu, že by tam sama osamoceně stála, jsou tam jako další, no, takže asi mě neovlivnilo úplně jako zásadně nic vlastně. A třeba nepovažuješ svůj jako první knihu, co tě jako tak nějak jako dostala do uměleckého spektra, jako, že člověk si k umění musí většinou na nějakou tu svou cestu. A tak jako, nebo, že nemusíme mluvit o knize, můžeme právě tady mluvit třeba o, že nevím, díval ses do té doby na pohádky, na inscenace České televize a potom jsi najednou viděl fakt dobrý film a jsi řekl, jo, tohle chci sledovat. Hele, bohužel, jak je u mě klasikou, já to prostě nepamatuju, jo. Takže to jsem spíš... Ale to se nauč, to budu chtít v rozhovorech. Co? něco chtít. Takový, protože to je taková jako dobrá otázka, až budeš prostě mít ten hollywoodský film. Já budu muset prostě vždycky říkat Sofiinu volbu nebo Mistra Marketku. Ale to není jako nic jako na škodu. Nebo nějaký film, třeba od Formana, ale... jako, něco takovýho. Něco takovýho. No, asi... Nemám prostě nic specifického. To máš něco takového? Já mám dvě knihy a to bych řekl, že je Kytice, protože to byla... Jo, to já jsem třeba někde nedával. No, já jako jí mám na tom piedestálu z toho důvodu, protože to byla kniha, která mě otevřela vlastně beletry. Byla to jakoby kniha, že do té doby se četly takový ty, já nevím, Lízy Bubliny, nedávno jsme na to někde vzpomínali a najednou jsem mi dostal do ruky Kytice a říkám si, jo, tohle to mě baví. To je jako, že já jsem měl do té doby, než jsem přečetl Kytici, já jsem měl odpor ke čtení, to prostě nebavilo. Jako fakt mě to jako vůbec netankovalo, takový ty dětský detektivky a potom najednou přišlo tohle. Teď já jsem dětský detektivky zbožňoval. No, a to já právě jako tam ne... Tam byl takový ten hledáč, taková ta lupa. Až jsem to jako přiložil, tak tam se to nějak šifrovalo, bylo strašně zábavné, jsem to měl v knihovně. Já to právě hrozně nebavilo a všichni mi to jako cpali, ale ne, ale právě přišel potom Kytice a už říkám wow. Nejo. A potom jako druhý dílo byly Květy zla a říkal jsem si, ty, vlastně, protože tam mě jako je uchvátilo to, že to může být sprostý a může to být mnohoznačný, ale přitom se to skrývá za slova a metafory a je to... A bylo to i spojené s mojí první větší láskou, která v té době byla na gymnáziu a už byla na vyšším gymnáziu a už tam... Vyšší dívčí. Právě už tam hledal, já jsem byl ten cucák ze základky a ona už tam hledala ty figury a tropy a vysvětlovala mi vlastně, že jakoby, ty jsi měl ten pocit z toho, ale ona ti dala ještě ten jako odborný pohled. Že jako to mi vždycky jako utane na mysl. Zajímavá díla, ani jedno se mi nelíbí, ale to se děje. Takže spíš taky literatura, což je vlastně zajímavý, jo? Že oba dva tam máme tu literaturu, ač jsme vlastně vizuální. To není úplně jako zásadní nějaká část naší tvorby, kde bychom se úplně realizovali. Možná i to je ten důvod. Myslíš? Že jakoby já se asi úplně nevím. Byla to první odpověď, co mě napadlo. Mě taky, no. Jako takhle, obrazy mě extra nebaví. A to mě jako, zase, jo, teď jsem na to docela přišel. To já jako právě spíš ne. Nebo jako nevadí mi, rád se podívám na nějakou výstavu, až to bude možný, ale že bych právě byl nějaký horlivý do toho, tak to se říct jako nedá. Fotky mě baví, ale to většinou spíš jako fotografický soubory, protože leč mnoho fotografů umí se vyjádřit jednou fotkou, která je dostatečně výživná, tak mě to potom jako omrzí. Takže jakoby potřebuji k tomu ten kontext. Ta sudka si prostě prolítneš, prales mi ončí a jsi spokojený. Jo, ale jako
No a potom tady film a to vlastně, jo, ale mě asi nikdy nebavily jako takový ty právě jako béčkový filmy, takže jsem spíš jako potajmo sledoval takový ty filmy, co dávali v 10 večer. Na Prima Cool. No a prostě už to jako, že se to nesmí sledovat, protože třeba vím, jak moje jako první setkání s Tarantinem bylo Kill Bill 2. Nenávidím. A to já mám rád. A je to takový, bylo to právě, že to sledoval můj starší bratr. Já jsem to tajně sledoval a vlastně ještě to mi zmocnil. Klíčovou dírkou. Ne, nějak jako podpeřenou. No. Vlastně bylo mi sledovat docela blbě. To jsem asi nikdy neměl tohle. No dobře, takže to jsme se podělili, myslím si, že to bylo i poutavější než minulé, že jsme se opravdu něco dozvěděli ano, zajímavého. Když se neptají Valentíny, tak to bylo lepší. Valentínu už prosím vás ne. A teď se posuneme do části číslo 3, kde se a to budou jsou vaše otázky. Zvláště Adam dostal, má tam dva zásahy. Dva, ano. Voku zvoní budík. Politika. Gender. Kultura. Bizár. Voku zvoní budík. A jsme v druhé, třetí, čtvrté, bůh ví jaké části. Nějak to plyne, už to nesleduji příliš. Jak takže ta rodina, vztahy, všechno co dneska řešíme. Jak na vodě, jak zpívá Xindl X ve své příšerné písni. Takže řekni nám, a nebo prosím, jako Špuntě na vodě. To je taky příšerný film. Spousta příšerných věcí s vodou. Když jsem jezdil na vodu kdysi s rodiči, taky to nebylo nic úplně slavného, takže tahle ta konotace u mě nemá příliš pozitivní. A přitom voda je základ všeho. Já rád vypiju vodu, ale abych na ní musel jezdit v kánoji, úplně nevyžaduju. Je to vlastně zvláštní. Je to sport v podstatě a to je ano, mi ale takový rekreační. Je to rekreační, ale musíš tím pádlem a jestli jsi to někdy zažil, ono to není příjemný. Zažil, já to měl docela rád. Já to nenáviděl. Mě spíš právě, teď jsem chtěl říct myšlenku, ano, mě to vlastně připomíná nejvíc nelogický pozdrav, který mají Češi a to je ahoj. Ahoj. Kdy prostě jako na té vodě. No ne, my se pozdravíme klidně ahoj. No. A to je přitom jako námořnický pozdrav a my jsme prostě stát, co prostě nemá moře. Jo, takhle. Naše největší jako věc, co by mohlo tady být kanál Odra Dunaj Labe. Nebo Rožumberk, největší rybník ve střední Evropě. No, ale to mi pořád nepřijde, že by jsme mohli používat ahoj. To asi úplně nemůžeme, ale zároveň mi to nevadí, je to takový pěkný slovo. Mám to rád. No, takže nám řekni otázky ano. Od našich posluchačů, diváků, sledovatelů, podporovatelů. Jsou stále krásné a úžasné. Zklamala Adéla Vašíčková. Důvod? Ona v minulém díle měla velice velké množství otázek. Teďka se zasekla na čísle 0. Mhm. Dobře, ale to si budeme pamatovat, ale začni teda někým, kdo nás potěšil. První je tady Adam Dostal, náš oblíbenec, prostě VIP jméno, sledovatel. Jméno dobrý, všechno dobrý. Fotka prostě. Dobrá, když se tady takhle... Fotka, já mám tu fotku rád. Nepodíváš. Ta fotka je výborná. Mě tam připomíná pecu. Trošku jsem si to taky říkal, tak to nebyla jenom moje asociace, ale... Jsme na tom podobně, jsme na jedný vlně. Ano, ale tak nám řekni, co Adam Dostal píše. Píšete si scénáře na videa, případně jak vypadá vaše příprava. A dáme scénář na video, to bych rád někdy viděl. To je věc, která mi úplně neznámá. Občas nám to prolítne, hlavně v tom kontextu, měli bychom to udělat a potom je to ha, ha, ha. Literární příprava je zpravidla nula, ale my jsme si to sami tak zvolili a vymlouváme se na to, že to je improvizace a že to je spontánní. Ano, protože improvizace nám prejde. Ale já si myslím, dřív... že to je asi dobře. No, ale... Jako mohli bychom to připravit, to je jasný, ale jako... takhle je to jednak jednodušší a druhak tam máme to specifikum, že to je jako spontánní. To určitě. To prostě ale zase, sedíme. Pokud třeba se podíváš na naše starší věci, třeba na sérii True News, na sérii Minutovek, na sérii Milda proti všem, tak to jsou věci, co měly scénář. Bejvávalo i, dobře, i věc, ale... pohyb měla scénář, třeba jedna scénická poznámka, ale i tak to mělo scénář. Adame, nastuduj si předchozí tvorbu a my ti potom jmenovitě řekneme, co mělo a co nemělo scénář. Na co se, rádi se s tebou o tomhle spojíme. Rozhodně. A teda můžeme ještě prásknout, že se vlastně blíží jedna série, která možná ale nevznikne z toho hlediska, že tam je nutný ten scénář a... trvá nám to napsat. Teď mi teprve došlo, o čem mluvíš, ale asi to zmiňovat nebudeme. Já jen tak jako, že něco vzniká, ale možná kvůli tomu scénáři to nevznikne. To si myslím, že si pěkně obkloužil takhle okolo toho a vlastně jsme nic neřekli, právě. Takže
tím jsme to docela ještě bych pochytili. Ještě bych mohl říct, že to závisí na rozhodnutí různých instancí. Mm-hmm, taky zajímavý. Třeba to Adamu Dostálovi nebo jiným pozorným posluchačům. Já myslím, že to by nedošlo ani mně. Kdybych to, když to uslyším za měsíc, tak už nebudu vědět. Dobře, dobře. Pokud ten projekt nevznikne. Což tak, je na váškách, ale dávej otázky. Další otázka je, které jsme si měli dělat rešerši, a to je... Nestalo se? Jaký je vztah pana Nohavici k ženám? Bohužel, my známe vztah pana Nohavici k Arabům a ten je velmi negativní. Vyslovil to ve své písni právě, Arab mi šahá na babu, která je opravdu velmi rasistická i když, a velmi odporná. Mohli bychom z toho převzít, že pan Nohavica je takový... protektor, snaží se ochránit tu bílou ženu, jako jestli ji staví, jako jestli ji má jako k ní rovnoprávný vztah jako k sobě, nebo ale... jestli ji jako staví k plotně, což teda hádám spíš, jako, tak to už je zpět. Já jako... nechci generalizovat, ale je to prostě starý heterosexuální bílý muž. Já myslím, že bych spíš měl říct, nechci být vulgární, ale když je to debil, tak prostě bude mít debilní názory ve více věce. Takže my jsme si vztah pana Nohavici k ženám nevydešeršovali, omlouváme se velice, ale... K arabským ženám bude asi velice to bude negativní. Asi negativní, stejně jako k ženám jiné pleti a myslím si, že i pohlaví, ale to pouze teda pohlaví, myslím, i genderu a orientace, ale to jenom prostě a náboženství. Myslím si, že pan Nohavica si sedí v Ostravě a myslí je si... rád za svý babi, co mu vaří párky. Co mu vaří párky. Dobře, takže to děkujeme. Ale Kafkovi, nebo jak se jmenoval ten člověk? Ano, Ondřej Kafis v... Je to Ondřej, je to určitě Ondřej, to víme. Ještě bych doplnil, třeba se mýlíme, rád bych se v tom mýlil, protože vždycky se rád dozvím, že nějaký člověk je milejší, než se zdá. Hele, nevím, jenom jedna Nohavica má skutečně půvabné webové stránky, takže můžeš třeba prostudovat, jestli tam nemá nějakou zmínku. To jsem rád, že já jsem doteď nevěděl. Já jsem tam bohužel někdy zavítal a bylo to skutečně odporné, takže můžeš se tam podívat, je to aktualizované překvapivě. A na rozdíl od nás, takže v tom prostě to musíme okvitovat, že jako má se líp, asi na to má taky víc peněz než my. To je taky pravda. Ale Jaromír Nohavica, tam mě fascinuje, že teď vyšly ceny, nominace na ceny Anděl a on figuruje se ve 4 kategoriích s tím svým novým příčerným albem. Takže to docela nechápu, že to v tom ty lidi nevidí, jak je to vlastně textově zaměřené. 2 300 000 lidí zvolilo Miloše Zemana. To je 2 miliony 300 tisíc je velký vzorek. Ale hudební kritici a filmoví kritici jsou zpravidla vůči tady těmhle s tím jako personám docela vyhranění, takže mě to překvapilo. Jako dobře, jo, ale... Bohužel Jaromír Nohavica není jediný umělec nebo umělec s takovou pochybnou tvorbou a s hlavně s pochybnými názory. Ale nekažme si večer. Už se mi to zdařilo, prostě vzpomenu si na něj a je mi zle. Budeme mít možnost někdy my diváci vybrat téma nějakého dílu. Znovu se ptá Adam Dostál. Adame, my ti děkujeme a samozřejmě... Nevíme dílu, jaké série. Podle mě zaměřuje se buď na podcast, anebo na Voko hledá dno, nebo jak se to jmenuje? Najdno. Ono nic jiného zrovna neděláme. Děláme, takže asi to není úplně těžké odhadnout. No Adame, cokoliv napíšeš, cokoliv doporučíš, my to minimálně zvážíme a spíš to zpracujeme, protože naše náměty jsou taky omezené a zvlášť v téhle době prostě my už máme někdy skutečně vyčerpané. A jestli takže... se dobře pamatuješ, což si já dobře pamatuju. Já taky. Napsal si nám díky komentář. Díky tomu Adama Dostála propagujeme a proklamujeme a známe. Ty jsi nám napsal komentář, kde jsi nám navrhl téma školství a my jsme ho zpracovali. Ano, takže takhle můžeš klidně pokračovat, ale jestli máš nějaký další témata, náboženství třeba. Ale nebudem ti jako vkládat slova do úst, hezky, napiš nám do komentáře. A dáme projev svoji kreativitu a zároveň doplň, jaké zvažuješ vysoké školy ke studiu. Ano, to nás moc zajímá. Hmm. Pak tady máme uživatelku Denisu Bláhovou, naši externistku, která se nám tady vyřádila s otázkou, kolik špílů máte teď v šuplíku čekajíc na otevření divadel? Napsal takým poetickým až jako vančurovským já stylem. Já mám pocit, že to napsala někdy po lahvince vína. Lahvince vína zároveň je teď v Brně na jamu, takže schytá, já myslím, že je schytá slova zrovna stylu špíl. Děkujeme. Já myslím, že ona byla takováhle vždycky, že ona má ráda takovouhle tu divadelní hantýrku. Dobře, špílu moc nemáme, jsme líní a pokud něco rozpracujeme, tak to nedokončíme. A pokud zase zrovna třeba zářný příklad bylo léto, když hold víme, že se to odehrá, tak to uděláme, do měsíce máme hotovo i po premiéře. My potřebujeme deadline a deadline tady se pořád posouvá a posouvá, vypadá, že velmi do neznáma, takže... A vlastně všechno jako na vodě, ha, ano, ha, ha, a ta voda si, je vážně zázračná.
ta voda je v podstatě nekonečná šíře a já si myslím, že ty věci, co jsme teďka rozpracovali, dokončíme za velmi dlouhou dobu. Já myslím, že... Možná někdy už. Už někdy, protože Bůh ví, jestli budeme mít ten prostor, pro který jsme to psali. Bůh. To no, je... Bucha jsme dokončili. Bucha jsme dokončili, ale to naštěstí už nemusíme řešit, jestli dokončíme. Ten jsme dokonce i vydali, takže už jako s Bůhem máme opravdu úplně splněno. Ruce čistý, takzvaně. A co tam ještě se někdo ptá? Potom se tady měl otázku, jestli neplánujeme někdy spolupráci s divadlem Tape. No, úplně nám tato spolupráce nabídnuta nebyla. To je velice zásadní věc. Ne, že asi ne, protože my bychom se úplně sami neangažovali v té spolupráci. Nebo já rozhodně ne. Takhle, co bychom mohli divadlu Tape nabídnout? Mohli bychom nabídnout to, že bychom neplnili scénáře cizích lidí, to nemáme rádi. To je ale vlastnost, co většina cizích divadel nemá ráda. A další věc, co by se mohli nabídnout, to, že nemáme zázemí, to, že musí být po našem, a to, že i když něco řekneme, tak to pak stejně uděláme jinak. Jinak. Myslím si, že bychom úplně oblíbenými členy nebyli. Nebo spíš ani ne členy spolupracovníky. Já prostě nemám rád lidi, co hrají divadlo jen tak, aby ho jako hráli v létě, že někdo tak, takový lidé tam taky, myslím, figurovali. Divadlo Tape je jakoby něco, ono je vlastně divadlo Tape nám docela podobné, protože to je Jakub Škrdla a potom vlastně na určité projekty tam přijdou další lidé. Ale jako základ je Jakub Škrdla, právě takhle. Tu strukturu toho divadelního souboru, tak to jsem neprostoupil. Zrovna takže... divadlo Tape vystoupí hlavně v létě, kdy zrovna Jakub Škrdla na to má čas. Mm. A takže takhle k tomu. Vlastně mohla by to být docela zajímavá spolupráce, ale vlastně úplně pro jiné publikum, než má právě divadlo Tape, protože oni jsou spíš takový uvolněnější než my, což je pravda. Dobře. Ale rozhodně, kdyby to nějakým způsobem vyšlo, tak by to asi bylo i zajímavý. Nějakým způsobem. Jsme otevření úplně všemu. Ale i Národní divadlo, kdyby přišlo, tak s ním něco spácháme. Myslím si, že bychom i tam se byli schopni angažovat. Hlavně alternativní scéna. Takže co tam máme dál? A poslední tady máme takovou filozofickou otázku. To se tím zavírá pěkně. Takže... Kam směřujete? To myslí, jestli to myslí jako ve studiu, tak to jsme popsali. Já si myslím, že to je tak jako voko, že to je voko. Právě jako, jestli, když to jako řeknu třeba, jestli míříme na to, že natočíme celovečerák, nebo jestli založíme politickou stranu, vyhrajeme Czech Press Photo. No tak tam ty ambice jsou takové neukotvené, protože myslím si, že zásadní je pro to, aby jsme někam mohli směřovat, aby jsme na to měli čas a peníze vedle toho, a sílu a vůli. Takže kam směřujeme k tomu, aby Voko začalo konstantně vydělávat nějakou určitou částku, aby se stalo jakýsi součástí našeho příjmu. Našeho prostě života. Dospělého života. Dospělého života. Teď je to taková blbůstka v podstatě. Teď je to jako taková naše součást, co je fajn. Vlastně, kdybychom to nedělali, tak se nudíme. To samozřejmě. Možná bychom měli ale... i takový ten pocit jako trochu prázdnoty, když bych tak jako blbě řekl. Že jakoby já mám vždycky rád hlavně u těch politických her, že tak jsme to odehráli, hele, nic víc už pro to udělat nemůžeme. Jo. Že to je takový to jako... Že jsi jako vyjádřil a nazdar. A je to... Většinou to teda stejně jako nevíde, ale je to dobrý sebevyjádření a hlavně nebejt divadla v oko, tak vlastně... Tady ani nejsme, myslím. Ano, takhle, kdyby nevzniklo divadlo v oko, tak dneska neslyšíte naše hemzy a naše přerovnání k vodě. Myslím si, že to by těm lidem chybělo a strádali by celý právě život. Právě. Takže my asi v oko, když to řeknu tak jako míň kapitalisticky, v oko směřuje k tomu, aby bylo. To si myslím, že je zásadním motem tady tohohle dílu. Děkuji ti za něj. Děkujeme posluchačům, že poslouchali. Děkujeme Adamu Dostalovi, že se dvakrát zeptal. Hlavně Adamu Dostalovi za všechno. To je prostě persona, který my nepřestáváme děkovat nikdy, pokud zrovna komunikuje, ano. Což se nestává úplně pravidelně. Ta periodicita těch příspěvků je taková rozvleklá. Takže... Ale děkujeme taky Petru Palovčíkovi, že jsme tady mohli být. Na malé scéně DKO, to jsme ještě možná nezmínili. Ne, nebo ale já bych si to lidi poznali. Asi jo. Děkujeme, že sedíte doma, že se nás vychudnáváte online. Ano, my online. Apelujeme, prosím vás, seďte doma. My taky nebo na zahradě, nebo prostě tak jako prostě omezte. Prostě nepohybujte se zbytečně. Vždyť víte, jak to chápete, jako, vždyť chápete, jak to myslíme. Pěkný, takže my jenom apelujeme, my taky budeme dodržovat po příští podcasty, budeme telefonovat zřejmě z našich domů. Ano, ale to ještě uvidíme, jak se vlastně celá situace vyvine. Třeba prostě bude anarchie a my se anarchisticky sejdeme někde pod zemí. A budeme bojovat proti anarchii. No, hele, to už neřešme. Myslím si, že už mají našich řekni si svoji frázi. Já nevím, jaká je.
No, klikněte na všechno. Jo, klikněte na všechno, klidně dislajku, nebo jim začněte. A já k tomu doplním, rozloučíme se příště. Voku zvoní budík. Politika. Gender. Kultura. Bizár. Voku zvoní budík.